Jsem velkým fanouškem Ježka Sonika, stejně jako všichni ostatní. Mám rád novější hry, ale nevadí mi si zahrát klasické hry. Nemyslím si, že jsem někdy předtím hrál poškozené nebo hacknuté hry, i když si nemyslím, že bych chtěl po zkušenostech, které jsem měl, nějakou hrát. Začalo to pěkného letního odpoledne. Hrál jsem Sonic Unleashed, líbilo se mi, jak v něm prozkoumáváte města. Dokud jsem svým bystrým zrakem nezaznamenal, že dorazil pošťák, jako obvykle mi něco vložil do schránky a odešel. Pozastavil jsem hru, abych se podíval, co bylo ve schránce. Jediné, co tam bylo, bylo CDčko a lístek. Vzal jsem to dovnitř. Nejprve jsem se podíval na lístek a uvědomil jsem si, že je od mého nejlepšího kámoše Kyla, o kterém jsem už 2 týdny neslyšel. Vím to, protože jsem poznal jeho rukopis, i když zvláštní bylo, jak vypadal. Bylo to velmi nečitelné, jako by to Kyle psal ve spěchu. Napsal toto. Tome, už to nemůžu vydržet. Musel jsem se té věci nějak zbavit a doufal jsem, že to za mě uděláš. Nemůžu to udělat. Jde to po mně. A pokud nezničíš tohle CD, půjde po tobě taky. Je na mě moc rychlý. Prosím, Tome, znič tento bohem opuštěný disk, než po tobě půjde taky. Pro mě už je pozdě. Znič disk, ale udělej to rychle, jinak tě chytí. Tu hru ani nehraj, ono to chce. Prostě ji znič. Prosím. Kyle. No, bylo to hodně zvláštní. I když je Kyle můj nejlepší přítel a neviděl jsem ho 2 týdny, neudělal jsem to, o co mě požádal. Nemyslel jsem si, že mu CDčko udělala něco špatného. Vždyť je to jen hra, ne? Nikdy jsem se tak nezmýlil. Každopádně jsem se na ten disk podíval a vypadá jako obyčejný počítačový CDR disk. Až na to, že na něm byla napsána černým fixem Sonic.exe. A nebyl to Kylův rukopis, což znamená, že ho musel dostat od někoho jiného, třeba ze zastavárny nebo koupil na eBay. Když jsem viděl nápis Sonic, napsaný na CD, byl jsem skutečně nadšený a chtěl jsem si to zahrát, protože jsem, jak jsem to už zmínil, jsem velký fanoušek Sonika. Šel jsem do svého pokoje a zapnul počítač. Vložil disk a nainstaloval hru. Když se objevila titulní obrazovka, všiml jsem si, že to byla první hra Sonic. Řekl jsem si, skvělý, protože, jak jsem řekl dříve, mám rád klasiku. První věc, které jsem si všiml, bylo, jakmile jsem stiskl start, tak během sekundy se titulní obrázek změnil v něco jiného. Něco, co nyní považuji za děsivé. Pamatuji si, jak obraz vypadal v tom zlomku vteřiny, než hra zčernala. Obloha potemněla, titulní znak byl zrezivělý a poničený. Místo Sega 1991 tam bylo Sega 666 a voda zčervenala do barvy krve, až na to, že to vypadalo hyperrealisticky. Ale podivnější věc byla, že na druhém snímku byl Sonic, jeho oči byly černé s černými panenkami a krvácely. Zíral přímo na mě. Jeho úsměv se roztáhl až k okraji jeho tváře. Když jsem to viděl, byl jsem z toho obrázku dost znepokojený. I když jsem si myslel, že to byla jen závada. Ale zapomněl jsem na to. Po zčernání to tak zůstalo asi 10 sekund. A pak se stala další divná věc. Objevil se výběr souboru pro uložení ze Sonic the Hedgehog 3. A já si řekl, WTF, co to tady dělá? Poté si všimnu, že obloha v pozadí byla tmavá. Připomnělo mi to úroveň Bad Stardust Speedway ze Sonic CD. Každopádně tu byly jen 3 soubory pro uložení. V pozadí hrálo Caverns of Winter od Airbrand. Jen zněla, jako by hrála pospátku. Bylo to divný. Co mě vyděsilo víc, byl výběr postavy. Na výběr byl jen Tails, Knuckles a k mému překvapení i doktor Robotnik. Teď jsem si byl jistý, že je něco špatně. Chci tím říct, jak můžete hrát za Robotnika v klasickém Sonicovi. Tehdy jsem si uvědomil, že ta hra je rozbitá. Bylo to fakt creepy, ale jako chytrý hráč jsem se nebál. Nebo jsem se aspoň snažil nebýt. Říkal jsem si, že jen zdrohový kód je rozbitý a neskazí mi to zážitek z hraní. Každopádně, když jsem setřásl ten plíživý pocit, vybral jsem soubor 1 s Tailsem a začal hrát. Hra asi na 5 sekund zamrzla a slyšel jsem děsivý pixelový smích, který zněl strašně jako Kefka z Final Fantasy. Obrazovka zůstala černá asi na 10 sekund nebo déle. Pak se zobrazil typický název úrovně, kromě toho, že tvary měly různé odstíny červené a text ukazoval pouze Hill Act 1. Obrazovka se rozplynula a titulek úrovně zmizel a odhalil Tailse v Green Hill Zone ze Sonic 1. Hudba však byla jiná, zněla poklidně, ale v opačném směru. Jinými slovy, hrála pospátku. Každopádně jsem začal hrát a nechal Tailse běžet jako v kterékoliv z klasických Sonic her. Zvláštní bylo, že když Tails běžel po rovině, nebylo nic než rovná zem a několik stromů. Po 5 minutách se hudba začala snižovat do pomalých, hlubokých tónů, jak jsem dál pokračoval. Najednou jsem něco uviděl a zastavil jsem se, abych se podíval, co to bylo. Bylo to jedno z malých zvířat, která ležela mrtvá na zemi a krvácela. To bylo, když se ta hudba začala zpomalovat. Tails měl ve tváři šokovaný a smutný výraz, jaký jsem nikdy předtím neviděl, takže jsem ho nechal jít dál a na tváři si ponechal ten ustaraný výraz. Jak se pohyboval, viděl jsem další mrtvá zvířata. Jak kolem nich procházel, vypadal čím dál tím víc ustaraně. Jakmile se hudba stišila a on se pohyboval kolem dalších mrtvých zvířat, byl jsem šokován. Vypadala, jako by je někdo zabil dost příšerným způsobem. Veverka byla pověšená na stromě a zdálo se, že má vyvěšené vnitřnosti. Zajíček měl utržené všechny 4 končetiny, kakna měla vydloubnuté oči a podříznuté hrdlo. Když jsem tohle všechno viděl, udělalo se mi špatně od žaludku a zřejmě i Tailsovi. Po minutě, kdy hudba přestala hrát, Tails běžel do kopce a pak se zastavil. Po chvíli mi došlo proč. Byl tam Sonic. Na druhé straně obrazovky se zahřenýma očima a zády otočený k Tailsovi. Tails vypadal šťastně, že vidí Sonika, ale pak jeho úsměv zakolísal. Očividně si všiml, že Sonic na něj nereaguje. Nelly se choval, jako by na Tailsovu přítomnost úplně zapomněl. Tails šel pomalu k Sonicovi a všiml jsem si, že jsem ani nepohnul klávesnicí, abych ho přiměl pohnout, takže tohle musela být cutscéna. Najednou jsem začal mít čím dál větší strach, když se Tails přibližoval k Sonicovi. Aby upoutal jeho pozornost, cítil jsem, že je Tails v nebezpečí a stane se něco špatného. Slyšel jsem slabou statickou elektřinu, která sílila, když byl Tails jen pár centimetrů od Sonika. Zastavil se a natáhl ruku, aby se ho dotkl. Ten pocit přetuchy byl stále silnější a já cítil nutkání říct Tailsovi, aby odešel od Sonika. Najednou jsem ve zlomku vteřiny viděl Sonicovi oči otevřené a byl černé s černými zářícími tečkami, stejně jako na titulním obrázku. Když se to stalo, obrazovka zčernal a statický zvuk ustal. Zůstal černý po dobu asi 7 sekund a náhle se objevil bílý text tvořící zprávu. Ahoj, chceš si se mnou hrát? V tuto chvíli jsem byl vyděšený. Nechtěl jsem ve hře pokračovat, ale moje zvědavost mě přemáhala. Poté se objevil název úrovně, která se jmenovala Hide and Seek. Tentokrát jsem byl v Angel Island ze Sonic 3. Vypadalo to, že všechno hoří. Tails vypadal, jako by byl tentokrát vyděšený. Vlastně se na mě podíval a dělal na mě zběsilá gesta. Jako by se chtěl co nejrychleji dostat pryč. Začínal jsem mít strach. Chci říct, že Tails ve skutečnosti rozbíjel 4. zeď a snažil se mi říct, abych ho odtamtud dostal. Získal jsem tedy šipku doprava tak silně a donutil běžet tak rychle, jak jen mohl. Vypadalo to, jako by se snažil uniknout před něčím nebo někým. Najednou jsem znovu slyšel ten strašidelný smích. Ten příšerný Kefkův smích. Hned po 10 sekundách, když jsem pomáhal Tailsovi běžet lesem, jsem začal vidět záblesky Sonika, které se objevovaly všude na obrazovce, znovu s těma červenýma očima. Hudba se změnila v napínavou, když se Sonic k Tailsovi pomalu blížil. Sonic nýbrž letěl. Létající póza, kterou dělal, vypadala velmi podobně jako létající póza Metal Sonika ze Sonic CD. Až na to, že to byl jen Sonic s červenýma očima. Tentokrát měl na tváři ten největší úsměv. Vypadal, jako by si užíval trápení, které ubohé malé lišce přinášel, když na něj doléhal. Najednou Tails zakopl, což byla další scéna. Hudba přestala hrát a Sonic zmizel. Tails ležel na zemi a začal plakat. Sledování té scény mě rozrušilo a já se taky rozbrečel. Pak se Sonic objevil přímo před Tailsem a on zděšeně vzhlédl. Z těch zčernalých Sonicových očí začala stékat krev, když z jeho tváře pomalu vyrůstal úsměv. Když se díval dolů na zděšenou lišku, nemohl jsem dělat nic jiného, než se dívat. Jen ve zlomku sekundy se Sonic vrhl na Tailse těsně předtím, než obrazovka zčernala. Ozvalo se hlasité skřípění, které trvalo jen chvilku. Objevil se text. Jsi příliš pomalý. Chceš to zkusit znovu? Byl jsem tak šokován tím, co se stalo. Zabil Sonic Tailse? Ne, to nemohl. On a Tails mají být nejlepší přátelé, že? Proč mu to Sonic udělal? Zmocnil se mě šok. Když se objevil zpět výběr postavy, uložený soubor, který měl Tails, byl jiný. Už nebyl na předchozím místě, ale na samotné obrazovce, která blikala červenou barvou doplňující ruch, jak z televize. Tailsu výraz mě vyděsil. Jeho oči byly černé a krvácely. Jeho oranžová srst černala a měl výraz úzkosti. Snažil jsem se to ignorovat a tak jsem jako dalšího zvolil na klse. Smích se znovu ozval a obrazovka znovu zčernala a zůstala tam dalších 10 sekund, tentokrát se úroveň jmenovala Neutečeš. Už jsem byl opravdu vyděšený. Nemohl jsem opravdu říct, jestli to byla chyba nebo hack, nebo nějaký zvrácený vtip. Nebo něco jiného. Ale i přes svůj strach z toho, co se stalo, jsem hrál dál. Další úroveň vypadal mnohem jinak, měl zemi ze zóny Scrap Brain a pozadí vypadal jako hlavní menu. Měl tmavě načervenalou zataženou oblohu. Ale byla tu hudba, která mě vyděsila nejvíc. Zněl to jako Giygas soundtrack hned poté, co si porazil Pokeyho v Earthbound. Také jsem si všiml, že Knuckles vypadal stejně vyděšený jako Tails, i když ne tak moc. Spíš vypadal trochu nervózně. Prolomil čtvrtou stěnu, stejně jako Tails, a vypadal, jako by si nebyl jistý, jestli bude pokračovat, ale stejně jsem ho donutil pohnout. Běžel po rovné cestě v temnotě a jak to udělal, obrazovka začala několikrát červeně blikat a pak se znovu ozval ten šílený smích. Po několika sekundách běhu jsem si všiml několika krvavých skvrn na kovové zemi. Znovu jsem pocítil rostoucí pocit strachu a myslel jsem, že se Knucklesovi stane něco strašného. Vypadal nevolně, když šel po krví po třísněné cestě, ale pořád jsem ho nechal jít. Najednou, když Knuckles běžel, Sonic se přímo před ním objevil společně s rudým ruchem. Jakmile zmizela, obrazovka zčernala a objevil se text Našel jsem tě. Teď jsem se vyděsil. Sonic našel Knucklese? Co se to děje? Každopádně se znovu objevil červený statický ruch a pak jsem byl zpět na úrovni. Knuckles vypadal, jako by spanikařil, ale Sonic nikde. Následně hrál to vysoké ječení posledního bose z prvního Silent Hillu. Byla to nějaká bitva s bosem a Sonicem? Upřímně jsem doufal, že ne. Najednou se Sonic objevil přímo za Knucklesem. V něčem, co vypadal jako pixelovaný černý kouř. Donutil jsem Knucklese otočit se a pak Sonicovi udeřit pěstí, ale zmizel v černém pixelovaném kouři dřív, než jsem vůbec stačil zasáhnout. Ten strašlivý smích se znovu rozezněl. Pak se Sonic znovu objevil za Knucklesem a nutil jsem ho znovu udeřit pěstí. Ale Sonic se smíchy znovu zmizel. Knuckles panikařil ještě víc a dokonce i já jsem měl pocit, že se zblázním. Sonic si s námi prakticky hrál. Hrál si se mnou a s Knucklesem zvrácenou, malou, myšlenkovou hru. Další cutscéna byla taková, že Knuckles padl na kolena a vzlikavě se držel za hlavu. Cítil jsem jeho agónii. Sonic nás vlastně oba přiváděl k šílenství. A pak se ve zlomku vteřiny Sonic vrhl na Knucklese a obrazovka zčernala dalším zkresleným skřípavým zvukem, který trval nejméně 3 sekundy. Objevila se další textová zpráva. Tolik duší na hraní a tak málo času. Souhlasíš se mnou? Co to sakra? Co se to děje? Začal jsem si myslet, že se se mnou Sonic ve hře vlastně snaží mluvit. Ale byl jsem příliš vyděšený, aby si to myslel. Vrátil jsem se zpět do hlavního menu a tentokrát v druhé kartě byl na obrazovce Knuckles. Jeho zrzavá srst smavla do červeno-šedé. Z dreadů mu kapala krev a jeho oči byly tak černé a krvácely. Tvářil se smutně. Začal jsem si myslet, že to jsou skutečné postavy uvězněné na těch obrazovkách v uložených souborech. Nechtěl jsem tomu uvěřit. Tak jsem hru vypnul a dal si pauzu. Zřídnul jsem si. Kéž bych to neudělal, jelikož jsem pak začal mít tu nejznepokojivější noční můru. Byl jsem v černočerné tmě, i když jsem byl pod světlem, které vydávala lampa visící vysoko nad mou hlavou. Slyšel jsem výkříky Knucklese a Tailse poblíž. Říkali věci jako pomoc nám a prosím mu nás dal a uteč, než dostane i tebe. Jejich výkříky utichly, když jsem pak slyšel Sonicův smích. Jeho smích. Zněl to hodně jako zkreslený smích Kefky. Je s tebou velká zábava. Hrát si s tebou stejně jako s Kylem. I když dlouho nevydržel. Bál jsem se a rozlížel se po zdroji hlasu. Už to nebude dlouho trvat, než se k němu a všem mým dalším přátelům přidáš. Viděl jsem ho, jak jde ke mně a problikával. Nemůžeš utéct, chlapče. Ty jsi v mém světě, stejně jako ostatní. Když mě popadl a já uviděl jeho krvácející oči a šklivící se obličej, probudil jsem se s děšením. Po několika hodinách jsem se rozhodl pokračovat ve hře. Nevím proč, ale musel jsem to vědět. Musel jsem přijít na to, proč se to děje. Tak jsem zapnul počítač, zapnul hru a jako další jsem zvolil doktora Robotnika. Stále jsem si myslel, že je to šílené hrát za Robotnika. Ale stejně se znovu objevil název úrovně, ale byly tam jen 3 tečky. Což mi přišlo opravdu divné. Tentokrát jsem byl v nějaké chodbě. Ve skutečnosti nevypadala jako z nějaké klasické Sonic hry. I když má pixelovaný styl, podlaha byla lesklá a kostkovaná. Stěny byly tmavě šedofialové s oživeným světlem svíček a sem tam pár tmavých skvrn od krve a nahoře na obrazovce visel tmavě červený závěs. Zhruba každých 12 sekund se červená opona pomalu zhoupne, ale kdykoliv hrajete hru, sotva ji vidíte, jak se hýbe. Hudba byla zvláštně příjemná. Klavír hrál poněkud smutnou, ale mírumilovnou melodii, ale viděl jsem dobře, že to byla píseň, která hrála v Hill Act 1, jen hrála pospátku. Robotnik nevypadal úplně nervózně jako Tails a Knuckles, ale ve tváři měl podezřelý výraz, jako by byl jen trochu paranoidní. Udělal malou animaci, když jsem ho nechal jen tak stát. Otočí hlavu doleva a pak doprava, alespoň 2krát, a pak na mě pokrčí rameny, jako by nevěděl, kde je, nebo co se děje. I když jsem byl vyděšený z toho, co se stane, nechal jsem Robotnika pokračovat dál. Udělal svou obvyklou běžeckou animaci. Víte, když jste ho porazili na konci klasické Sonicry a budete ho pronásledovat. Pak jsem se zastavil u dlouhého schodiště vedoucího dolů, protože jsem byl nervózní. Dokonce i robotnik vypadal, že si není jistý sám sebou, i když jsem ho tlačil dál. Když jsem vedl robotníka dolů po schodech, všiml jsem si, že stěny stmavly a zčervenaly. Červené pochodně jsou teď děsivě modré. Pak jsem přešel do další chodby, která byla delší než ta předchozí. Nebo to alespoň tak vypadalo. Poté zamířil po dalším schodišti dolů, která byla mnohem delší. Trvalo to alespoň 1 celou minutu. A pak jsem znovu slyšel, jak se ten příšerný Kefka směje. A pak hudba pomalu slábla, až utichla. Stejně jako se stěny zbarvily do tmavě červena a pochodně byly nyní černým plamenem. Když robotník přišel do třetí chodby, všiml jsem si, že teď vypadá opravdu vyděšeně, i když se to snažil skrýt. Nemohl jsem mu to mít za zlé, taky jsem se bál. Najednou Sonic vyskočil přímo před robotníka stejným způsobem jako na Knucklese a objevil se červený ruch. Trval to asi 15 sekund a pak se ukázal velmi nepříjemný obraz. Obrázek ukazoval hyperrealistického Sonika stojící ve tmě, kde můžete vidět pouze jeho tvář, zatímco jeho hlava a trup vybledly do černa. A když říkám hyperrealistický, myslím tím, že vypadal tak reálně, že jste skutečně viděli jehličky v jeho modré srsti, jako bych skutečně cítil srst, když se dotknete obrazovky. A jeho tvář. O bože, měl ten nejděsivější úsměv, jaký jsem kdy viděl. A to je co říct. Vzhledem k tomu, že jsem ten obrázek viděl na začátku hry. Jeho oči jsou rozšířené a černé a opět pláče krev, což taky vypadalo hyperrealisticky. A v těch černých očích byly 2 malé zářící červené tečky, které zíraly přímo na mě, jako by mi zíraly do mysli. Jeho úsměv byl široký a démonický, doslova se táhl po stranách k jeho obličeje, jako měl i kocour šklíba z Alenka v říši divů, až na to, že Sonic měl tesáky. Velmi ostré tesáky, podobné zubům Sonika the Hedgehog, až na to, že vypadaly zlomyslněji. Byly poněkud nažloutlé a od pohledu on měl na rtech a tesácích skvrny od krve a malých kousků masa, jako by jedl nějaké zvíře. Zíral jsem ten příšerný obrázek dobrých 30 sekund. Nemohl jsem z něj spustit oči. Měl jsem pocit, jako by se na mě skutečně díval a usmíval se na mě. V jeho okamžiku se mi vrl do paměti. Pak obrazovka znovu 3krát zablikala červeným ruchem a potřetí jsem slyšel, jak se Kefka směje. Ale tentokrát to znělo zkresleně, ba dokonce démonicky. Znovu se objevil obrázek. Až na to, že tentokrát tam byl znovu text, který vypadal, jako by ho někdo napsal. Ale byla to v podstatě ta jedna z nejděsivějších věcí, na které jsem se díval od té doby, co jsem měl tu hru. Já jsem Bůh. Když jsem četl tu zprávu a díval se na Sonika, zasáhlo mě to. Uvědomil jsem si, že Sonic bylo čisté zlo, sadistické, všemocné, noční můra, krvelačné monstrum a všechny jeho oběti, včetně Tailse, Knucklese, Robotnika a možná i Kyla, jsou jen jeho malé hračky a hra je skutečnou vstupní bránou do jeho chaotického světa plného nočních můr. Ba dokonce do samotného pekla, ve kterém jsou jeho oběti uvězněny. Najednou ve zlomku vteřiny jsem zakřičel, když se Sonic vrhl na obrazovku a hlasitě ječel z ústy do kořán otevřenými a neodhaloval nic než doslova spirálovitou propast čisté temnoty, než se červený ruch znovu objevil. Tentokrát byl tak hlasitý, že mě z toho bolely uši. Zakřičel jsem a chytil se za uši, když roh skřípal dobrých 7 sekund. Pak se zastavil a neukázal nic než černou obrazovku. Když jsem tam seděl a zíral na černou obrazovku, objevil se poslední text. Připraven na druhé kolo, Tome. Kefkův smích. Nyní znějící hle jasněji. Jakoby byl Sonic přímo za mnou. Zvuk se přehrál 3krát, když jsem se na ten text díval v šoku a zmatení. Pak jsem se vrátil zpět do hlavní nabídky a tentokrát třetí soubor pro uložení obsahoval obraz robotnika ve stejném, zmučeném stavu jako Tailse a Knucklese. Robotnikova kůže zešedla, knír mu spadl a zčernal. Rozbily se mu brýle a z očí mu tekla krev a na tváři měl mrtvý výraz. Podíval jsem se na Tailse, Knucklese a robotnika a trochu jsem se rozplakal. Nelitoval jsem je za utrpení, kterým procházejí. Byli navždy uvězněni ve hře. Navždy týrání tím příšerným ježkem a vždy budou. Pak se počítač sám vypnul. Nemohl jsem ho znovu zapnout, ať jsem dělal, co jsem dělal. Seděl jsem tam snad 25 sekund, zděšen tím, co se právě stalo. Sonic je skutečným stělesněním zla. Mučí lidi, kteří hrají jeho hru. A když se pak začne nudit, vtáhne vás do hry. Doslova vás vtáhne do pekla, kde si s vámi může hrát jak s hračkou. Nemohu dostat hru z mého počítače. Myslím, že se poškodila, ale aspoň se mi teď podařila zapnout. Když jsem tam seděl 25 sekund, uslyšel jsem hlas přímo za sebou, jako šepot. Snaž se, aby to pro mě bylo zajímavé, Tome. Otočil jsem se, abych viděl, odkud ten hlas přišel, a to, co jsem viděl, mě přimělo křičet. Sedí na posteli a zírá přímo na mě. Byl tam plišák Sonika a usmíval se na mě a měl krvavý skvrny pod očima.